Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 17. června 2020 a my se tak jako skoro každý všední den budeme věnovat nejnovějším událostem a také různým analýzám a rozborům. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Nejprve navážeme tematicky na pořad Znalosti znamenají moc, kde právě čteme o systému vzdělávání ze základů sociologie 5 a bohužel degradace vzdělávání, která je prostředkem k debilizaci lidí a k jejich snadné ovladatelnosti, se nevyhýbá ani nám. A jak je jasné z toho, z těch kroků, které poslední dobou jsou činěny v oblasti školství, tak se do toho obuly patřičné instituce s velkou razancí. Využili k tomu, jak jinak, opět koronavirus, kde se začalo s velkou vervou takzvaně využívat nových metod a vzdělávat na dálku. No a začala se také ozvučovat různá témata, zejména pak to, že učivo je nesmírně těžké a že obsahuje zbytečné informace a že by se mělo zjednodušit. Nedávno vyšel článek na Seznamu, který přímo vybízel k tomu, aby, jestli si to dobře pamatuji, maturita z češtiny se nedělala, neskládala z literatury. To potom tedy nevím, z čeho by se skládala, protože alespoň za nás maturita z českého jazyka obsahovala především literaturu, i když mluvnice tam byla také, ale literatura byla stěžejní. No a dnes na Novinkách vyšel tento článek. Nad úkoly pohořeli mnozí rodiče. Osekat učivo je nutné. Přesun výuky do každodenního života domácností v době epidemie, kdy se z úkoly žáků potýkal kdekdo napříč generacemi, naplno ukázal, že učiva je na děti příliš mnoho. Těžko se stíhá, protože je v něm nadbytečná látka, kterou děti v životě nevyužijí nebo rychle zapomenou. Paní Markéta ze Zlína po uzavření škol zůstala se třemi dětmi v domácnosti a chopila se dohledu nad plněním úkolů zaslaných školou. Se svým nejstarším synem, čtvrťákem, se s látkou mořila od rána do pozdního odpoledne. Časem mi došlo, že chyba na mé straně není v tom, že neznám pedagogické metody nebo že neumím bezpečně určovat slovní druhy, časovat, skloňovat a já nevím, co ještě. Ale že jsem si myslela, že cílem je, aby to kluk opravdu uměl. Místo toho mu nasázeli trojky. Popsala právu. Pak se to podle ní sklidnilo, učitelka slíbila, že nebude známkovat a hodně ubrala z požadavků. I ministerstvo školství apelovalo na kantory, ať se nesnaží probrat veškerou látku, kterou si přece vzali ve školních vzdělávacích programech, ale spíš se věnují pro cvičování. Vyhláškou pak přebylo školní řády tak, aby se nemuselo známkovat třeba podle toho, jak úspěšně žáci počítali příklady. Učitelé zvolnili i kvůli reakcím rodičů, kteří si s ohledem na své životní zkušenosti stěžovali, že se nelze naučit všechno. Zejména na druhém stupni základní školy těžko drželi krok. Někteří se divili, co je to za úkoly, ale to byli spíš ti vzdělanější, kteří se třeba celý život věnují práci s textem, ale spoustu učiva češtiny nikdy nepoužili. Ale normální rodič má pocit, že škola sice učí nesmysly, ale že on to tak měl taky a je to asi správně. Těžko může vyhodnotit, že by se s tím mělo něco systémově dělat, řekl právu Tomáš Feřtek z Organizace pro informace ve vzdělávání EduIn.
Příliš velké množství učiva podle něho vnímají i kantoři. Poprvé jsem zažil od učitelů jasně formulovaný problém, kdy říkali: toto nemá smysl, učíme blbosti, které ani nemůžeme zvládnout, uvedl Feřtek. Podtitulek: místo škrtů přidali. Podle Feřteka bylo vždy třeba 10% konzervativních učitelů, pro které jsou současné učební požadavky základem vzdělanosti a s nimi nic nepohne. Zhruba stejně je však těch, kteří by rádi ubrali, a jejich řady se nyní zřejmě rozšíří. Mezi ně patří i šéf Asociace ředitelů základních škol Michal Černý. Současná situace určitě vytvoří tlak na ořezání rámcových vzdělávacích programů. Podporoval jsem to už před krizí, řekl Právu Černý, ředitel Masarykovy základní školy v Praze Klánovicích a učitel matematiky. Ministerstvo školství o revizi rámcových vzdělávacích programů usiluje delší dobu a zkušenosti z dálkové výuky by mu mohly hrát do karet. Krize ukázala, že rámcové vzdělávací programy jsou předimenzované, řekl Právu šéf rezortu Robert Plaga, který by rád, aby se programy provzdušnily. Jenže při dřívějších pokusech o změny vzdělávacích plánů experti jednotlivých oborů po dlouhém rokování naopak vždycky nějakou látku přidali. Tak vážení přátelé, já samozřejmě neznám detailně a ani nedetailně to, co se dnes učí, ale předpokládám, že toho nejspíš není víc, než kolik jsme toho zvládali my. A když jsme to kdysi zvládli my, tak nevidím žádný důvod, proč by to neměli zvládnout naše děti a naši vnuci, ledaže by někdo záměrně se snažil o to, aby úroveň znalostí našich dětí, vnuků a jejich dětí byla co nejnižší. Jak jsme o tom hovořili nejednou, tak člověk s menším rozhledem, s menšími znalostmi je snáze manipulovatelný a to bude nejspíš ten cíl, který je tímto sledován. Další článek je z Protiproudu z dneška. Katastrofa na dotek. Bude tento pátek černý? Výzva vládě České republiky. Půjde o všechno. Z epidemie do gubernie. Horší než Lisabon. Jak se Babiš rozhodne? Nikdo už nebude mít šanci zachránit zbytky naší suverenity. Michal Semín přináší prohlášení proti novému totalitnímu projektu EU, likvidujícímu zbytky naší svrchovanosti, státní svrchovanosti, o němž naši v uvozovkách hlídací psi demokracie úzkostlivě mlčí. Tento pátek bude Andrej Babiš spolu s premiéry ostatních vlád členských států EU rozhodovat o tom, zda se my Češi staneme plátci cizích dluhů. Evropská komise přichází s návrhem na vydání společných dluhopisů, kterými chce financovat svůj socialistický projekt EU Nové generace, kterým chce od základů přestavět nejen hospodářskou politiku Unie, ale i její politickou strukturu. Pod rouškou sanace ekonomik po jarním koronavirovém utlumení hodlá protlačit jinak velmi nepopulární v uvozovkách zelenou agendu, vyžadující přechod již tak vysoce regulovaných v uvozovkách tržních ekonomik na centrálně plánované řízení, jemuž budou ekonomiky jednotlivých států fiskálně podřízeny. Za tímto účelem přichází europapaláši s vizí společných daní, které budou plynout do bruselského rozpočtu přímo, mimo nástroj tradičního v uvozovkách výpalného, kterým je Evropská unie z prostředků národních rozpočtů a cel financována doposud.
Pokud se tak stane, bude se jednat o ještě větší průlom, než byla Lisabonská smlouva. Členské státy ztratí poslední zbytky své suverenity a stanou se pouhými guberniemi Svazu evropských socialistických republik. K tomu stačí velmi málo. Souhlas vlády Andreje Babiše i ostatních vlád zainteresovaných států. Bez nutnosti referenda či alespoň ratifikace zákonodárnými sbory. Současně platí, že i k odmítnutí tohoto zlověstného plánu stačí málo. Veto jediného státu. Andrej Babiš má v následujících hodinách, případně dnech, pokud se jednání Evropské rady protáhne, neopakovatelnou příležitost zapsat se do dějin našeho státu velkými písmeny. Je jen na něm, zda budou barvy zlaté či černé. Národně konzervativní spolek Akce Dost se na premiéra naší země obrátil s výzvou, aby tlaku Bruselu nepodlehl a návrh Evropské komise vetoval. Podtitulek Dost bylo Bruselu. Prohlášení Akce Dost proti projektu EU nové generace likvidující zbytky naší státní svrchovanosti. Před 11 lety stála Akce Dost v čele veřejných protestů proti ratifikaci Lisabonské smlouvy. Varovali jsme před společenskými důsledky eroze naší státní svrchovanosti a zesíleného útoku na naše tradice a občanské svobody. Nemýlili jsme se. Dnes se nacházíme na dalším důležitém rozcestí. Blížící se hospodářská krize, zesílená bezprecedentním v uvozovkách vypnutím globální ekonomiky na jaře letošního roku, má sloužit jako záminka k další centralizaci moci na úrovni Evropské unie. V uvozovkách Fond obnovy a projekt v uvozovkách Evropská unie nové generace zavádějí společné dluhy a unijní daně. Evropská unie se v případě uskutečnění této vize stane plnokrevným státem a její členské státy pouhými regionálními útvary. Význam voleb do národních parlamentů klesne na úroveň voleb do krajských zastupitelstev a politická svrchovanost České republiky se stane minulostí. Je alarmující, že se o takto závažné věci nevede důkladná veřejná diskuze. Proto mnoho občanů naší republiky ani neví, co všechno je ve hře. Vyzýváme vládu České republiky a jejího premiéra, aby využili svého práva veta a projekt EU nové generace důrazně odmítli. Vyzýváme i naše zákonodárce, aby v případě, že vláda kapituluje, učinili všechny potřebné kroky k nápravě způsobené škody. Vynaložíme nemalé úsilí na to, aby hlas zdravého rozumu zvítězil a současně oznamujeme, že jsme připraveni použít všechny zákonné prostředky k tomu, abychom naši státní svrchovanost uhájili. V Praze dne 17. června 2020 magistr Petr Bahník, předseda Akce Dost, magistr Michal Semín, místopředseda Akce Dost, PHDR Jiří Hejlek, místopředseda Akce Dost, Petr Hájek, spisovatel a publicista, MGR Jiří Kobza, poslanec Poslanecké sněmovny České republiky za SPD, Ladislav Jakl, politický a mediální analytik, pivovarnický expert a hudebník, PHDR Petr Hampl, PHD, sociolog, publicista a spisovatel, Pádr Ivo Strejček, bývalý europoslanec, pracovník Institutu Václava Klause, předseda Trikolóry na Vysočině. Prohlášení Akce Dost lze podpořit zasláním podpůrného stanoviska na akce.dost@seznam.cz. Jména signatářů budou postupně přidávána pod text prohlášení na www.akce-dost.cz. Takže pokud máte zájem, vážení přátelé, a je to určitě velice důležité, tak můžete
svým e-mailem, svým souhlasným stanoviskem tuto iniciativu podpořit. Přejdeme na server časopisargument.cz. Cestovní ruch bude další rána pro globální ekonomiku. Dopad pandemie je rozsahem pro moderní turismus bezprecedentní. Přitom právě turismus v posledních letech rostl a tvořil pracovní místa. Článek novin Financial Times uvádí, že právě tento rychle rostoucí sektor, který byl pandemií tak silně postižen, bude zpomalovat globální oživení. Ty regiony, které byly závislé na přílivu turistů, hledají cesty, jak změnit svoji lokální ekonomiku. Propad turismu se stane hrozbou i pro oživení globální ekonomiky, píší dále noviny Financial Times. Příspěvek turismu ke globálnímu růstu získal v posledních letech na síle. Hlavním důvodem byla bohatnoucí střední třída z rozvíjejících se zejména asijských zemí. Svůj vliv ovšem také měl rozvoj nízkonákladového cestovního ruchu. Turismus je prý zodpovědný za čtvrtinu nových pracovních míst, která vznikla za posledních 5 let a tvoří asi 10% globálního výstupu. Koronavirová krize spustila pro cestovní ruch nevídanou krizi, která ohrožuje pracovní místa, růst a rozvoj lokálních ekonomik. Dopady budou patrné na mezinárodním obchodu se službami. Cestovní ruch si spojujeme se zeměmi jako Itálie či Španělsko nebo Řecko, jenže se stal důležitým faktorem rozvoje i pro řadu rozvojových zemí. Jenže najednou se zdroj růstu stal zdrojem zranitelnosti. Očekává se, že pro cestovní ruch jak z hlediska cestovatelů, tak z hlediska příjmů to bude nejhorší rok od roku 1950. V březnu spadl počet cestujících o 57% podle UNTVTO. A to ve srovnání s březnem roku 2019, což je o 67 milionů turistů méně. V dubnu se podle JATA poptávka snížila o 94%. Noviny také uvádějí pořadí zemí, které jsou obzvláště na cestovním ruchu závislé. Kambodža, Thajsko či Filipíny patří mezi velice postižené země. Následuje Řecko, Libanon a Maroko. To jsou všechno země, pro které tvoří cestovní ruch velkou část jejich HDP. Rovněž Mezinárodní měnový fond varoval, že země závislé na cestovním ruchu mohou počítat s propadem ekonomiky o 10% a víc. Karibské země čeká těžká recese, největší za posledních 50 let. Některé země se snaží reagovat rozvojem domácího cestovního ruchu. Noviny ve svém článku uvádí příklad čínského letoviska, které sice nemá naplněnou kapacitu, ale přece jen se na ostrovu Hainan zvyšuje naplněnost hotelů. Čína začala s oživením domácí poptávky hned po ukončení karantény. Podobně se také Mexiko snaží motivovat své občany, aby nahradili výpadek zahraničních turistů. Je patrné, že se jedná o globální trend. Zatímco si lidé více vyhlížejí hotely, pak poptávka po létání se téměř nezvýšila. Dopad pandemie je takový, že to moderní odvětví turismu dosud nezažilo. Ty země, které spoléhají na turisty zdaleka, budou mít větší problém. Destinace v Asii i USA spíše spoléhají na domácí cestovní ruch, takže jejich šance na zotavení je značná. V Evropě to ale bude horší. Další možností je takzvaný regionální turismus a i v tomto případě ukazuje cestu do budoucnosti Asie. Řada zemí zde vyjednává o bezpečných koridorech.
kudy by turisté mohli cestovat, aniž by museli do karantény. Jiná situace je v Evropě. Italové se spoléhají nyní sami na sebe a přiznávají, že na úroveň roku 2019 se dostanou nejspíše v roce 2023. Já si tedy myslím, že se tam nedostanou nikdy a nikdo z nás, ale to je věc druhá, pokračujeme. V Číně je oživení zatím nejsilnější, hotely jedou na půl kapacity. V USA je to 1/3, v Evropě pouhá 1/10. Vzhledem k nutnosti zachovávat sociální distancování je jasné, že je potřeba se koncentrovat na větší kvalitu cestovního ruchu, ne na kvantitu. Tak vážení přátelé, není to pro nás nic nového, dalo se to očekávat, cestovní ruch, ať je to jak chce, tak patří k těm takzvaným zbytným potřebám, tedy cestovní ruch, cestování jako takové. No a co je asi záměrem páníčků? To, aby cestování takové to luxusnější do ciziny a do vzdálených destinací zde bylo jen pro bohaté. Pokud se týká těch chudých, střední vrstva zřejmě utrpí opravdu obrovskou ránu a ačkoliv asi hned nezmizí zcela, tak ale počet lidí, kteří se budou moci počítat k té takzvané střední třídě, nejspíš velice poklesne. Takže chudí lidé, do kteréžto skupiny se přidá značná část bývalé střední třídy, buď cestovat nebudou, anebo budou cestovat doma, možná i opět do kempů a podobně. A mnozí lidé budou rádi, když si zajistí své základní životní potřeby a budou o své dovolené doma, možná pěstovat na nějaké malé zahrádce zeleninu nebo něco podobného. Myslím si, že především bude absolutně omezeno létání. To se stane opět luxusem, tak jak tomu bývalo, ale v dávné, ale hodně dávné minulosti. Kdyby to nebylo tragické, tak by bylo až úsměvné, jak geniálně je to všechno vymyšlené, koronavirus, na který se svede ekonomická krize, která už jen hrozila výbuchem. A kromě toho, pokud se týká cestovního ruchu, tak se zase tolik nemluví o ekonomických příčinách, alespoň se o nich zas tolik nemluvilo v tom článku, který jsme právě četli, ale hovoří se o sociálním kontaktu, který v důsledku koronaviru, jak jinak, je omezený. Vše pro naše zdraví, že? Je to skutečně ďábelsky chytře vymyšlené. Další článek se také věnuje ekonomickým záležitostem a je opět ze serveru časopisargument.cz. OSN očekává značný pokles zahraničních přímých investic. Nejvíce postižené budou rozvojové ekonomiky. Investice byly zdrojem hospodářské obnovy po finanční krizi v roce 2008. V důsledku pandemie nemoci COVID-19 odhaduje OSN snížení zahraničních přímých investic o 40% během letošního roku. Propad nejvíce zasáhne rozvojové země. Podle OSN budou letošní FDI dosahovat jenom asi 1 bilionu dolarů. V roce 2019 se jednalo o 1,54 biliony. Vedle toho se předpokládá, že poklesne indikátor přeshraničních investic soukromého sektoru o dalších 5 až 10 %. Globální ekonomika se ocitne v horší krizi než v roce 2008, v časech finanční krize. Pandemie nyní způsobila krizi poptávky, nabídky i politický šok FDI.
Nová zpráva OSN dále tvrdí, že největší problémy budou mít rozvojové země, kterých se propad FDI dotkne nejsilněji. Tyto ekonomiky jsou také na FDI nejvíce závislé. V případě Asie se očekává pokles reinvestovaných výdělků zahraničních filiálek. Pandemie také podtrhla význam Číny a dalších asijských ekonomik jako průmyslových hubů. Všech 32 suchozemských a méně rozvinutých zemí v regionu mělo velké problémy kvůli uzavřeným hranicím, uvádí dále zpráva. Mezinárodní investice měly přitom hlavní roli během hospodářské obnovy po roce 2008. No, upřímně řečeno, já si také myslím, že jedině investice v současné době do takových věcí, jako je například obnova zemědělství, obnova průmyslu, nás mohou vytáhnout z nejhoršího. Teď jsem tedy myšlenkově přepnula z těch rozvojových ekonomik, kde by měl být ten pokles podle článku a podle OSN nejvyšší, tak odtud jsem přeskočila k nám. Myslím si, že jinak se z toho absolutně nemůžeme dostat, protože budeme-li si půjčovat a něco podporovat pouze finančně, aniž bychom si zároveň začali znovu vytvářet nebo znovu obnovovat, pokud to někde půjde, zdroje, tak to nemůže vést k ničemu jinému než ke krachu. Samozřejmě nejsem schopná posoudit, zda 500 milionů je hodně nebo málo. Ono ta celá částka, kterou si chce pan premiér Babiš půjčit, není jen na investice. Myslím, že na investice je tam počítáno asi s 200 miliardami pouze. Ale každopádně, pokud by se mělo něco škrtat z té částky, tak rozhodně bych neškrtala to, co má jít na investice. Je životně důležité znovu obnovit potravinovou soběstačnost nebo alespoň ji zvýšit a obnovit postupně. Četla jsem několik článků od různých expertů z oblasti zemědělství, kteří tvrdí, že pokud bychom začali rozumně hospodařit, takže stále ještě jsme schopni dosahovat vysokých výnosů a jsme schopni naše lidi v České republice z našich polí a z naší zemědělské produkce uživit. Takže to je úplná priorita, to bych dala na první místo. No a potom začít obnovovat ty druhy průmyslu, které vyrábějí věci, které lidé skutečně k životu potřebují. Takže lehký průmysl, který jsme tady zlikvidovali v první řadě. Těžký průmysl samozřejmě jen tak snadno obnovit nepůjde, jednak proto, že je to nesmírně drahé, že se tady zlikvidovalo skutečně téměř všechno. Například, když si vzpomenu na naše doly, tak ty se, co jsem kdysi četla, zavíraly nikoli tak, aby bylo možné je znovu relativně snadno otevřít, jak to dělali například, tuším, v Polsku či kde, ale skutečně se utemovaly, abychom se k tomu pokud možno nemohli nikdy vrátit. Takže to je jedna část problému, že je to drahé, mnohdy jsme si zavřeli cesty, ale hlavně podle mého názoru nejsme toho schopní, protože nemáme dost vzdělanou populaci. To bude otázka minimálně jedné generace připravit zase alespoň určitý počet odborníků, kteří by byli schopni v těžkém průmyslu pracovat. Navíc těžký průmysl, tak jak jsme ho třeba my měli rozvinutý, to je zároveň parametr, který nesmírně posiluje soběstačnost a suverenitu
státu a to si myslím, že v současné době by nám ani nebylo dovoleno, ale jinak výroby, které byly soustředěny například nebo hlavně do Číny a vůbec do Asie, tak pokud se týká lehkého průmyslu, tak se to zkrátka a dobře přesouvat bude a čím dřív se to provede, tím lépe, tím menší budou ztráty a o zemědělství ani nemluvě. Otázkou ovšem je, teď máme půlku června, co se ještě dá třeba v oblasti zemědělství udělat, ale každopádně by to byla minimálně příprava na příští rok. Vždycky je mnohem lepší vytvořit pracovní místa lidem taková, kde se budou vyrábět hodnoty, které ta společnost spotřebuje. A to lze pouze prostřednictvím, domnívám se, investic. Na druhou stranu jsem si vědoma toho, že pokud by si stát půjčil tak obrovskou částku, tak je to zase enormní nebezpečí, že mnoho z těch peněz bude rozkradeno. Ale když už bych si já osobně půjčovala, tak jedině na něco, co do budoucna zajistí ty produkty, které lidé v naší zemi potřebují a tudíž je tím zajištěn prakticky i odbyt. Tam bych investovala daleko spíš než do infrastruktury. Samozřejmě s tou výhradou, že pokud je to někde potřeba, jsou někde zastaralá zařízení nebo na hranici životnosti, tak je potřeba udělat alespoň něco. Ale v první řadě bychom se měli co nejvíc snažit zvyšovat soběstačnost v základních nebo v uspokojení, ve výrobě výrobků, které slouží k uspokojení základních životních potřeb lidí. A teď tady máme další, spíš špatnou zprávu. Pan Ovčáček na svém Twitteru dnes oznámil. Pana prezidenta mrzí, že se nemůže oslav vítězství ve druhé světové válce z důvodu opatření v souvislosti s pandemií koronaviru zúčastnit. Pan prezident pověřil zastupováním velvyslance České republiky v Ruské federaci, a to jako svého osobního zástupce. Já bych to hodnotila tak, že asi není teď možné, aby pan prezident Zeman do Ruska jel. Nevinila bych z toho koronavirus, ale jak víme, to je dnes zástěrka úplně na všechno, ale spíš celkově mezinárodní situaci, kdy zřejmě nevím, teď spekuluji, ale domnívám si, že ani globalisté, jejichž je do jisté míry pan prezident Zeman reprezentantem u nás, si toto nepřejí. V tomto směru vyhovuje i globálnímu prediktorovi, vyhovují všechny ty akce amerických státních elit u nás, jejichž prostřednictvím se snaží rozeštvat Českou republiku a Ruskou federaci, poštvat proti sobě lidi, co nejvíce zhoršit vztahy mezi námi a Ruskem a dokonce se už několikrát pokoušeli vyvolat Majdan, který se měl potom překlopit do Ruska. Takže Majdan globalistům asi by nevyhovoval, ale jinak rozkol mezi našimi dvěma zeměmi je plně v jeho zájmu. Jak víme, tak globální elity či zákulisí nebo prediktor, nebo jak to nazveme, podporuje Rusko jenom do té míry, dokud ho potřebuje a rozhodně není v jeho zájmu, abychom se my stali jakými si
spojenci Ruska nebo kdokoliv jiný. Takže si myslím, že to bude nejspíš ta příčina. Také tam mohly zapracovat různé ty podpindusnické klany, jak ze strany Ruské federace, tak naše. Na druhou stranu zase si myslím, že tak, jak to nakonec pan prezident Zeman uchopil, a sice, že pověřil zastupováním jako osobního, jako svého osobního zástupce velvyslance České republiky v Ruské federaci, takže je to způsob, který je přijatelný pro Rusko i pro nás. Jinými slovy, vlk se nažrál, globální prediktor, který si to nepřál, a americké státní elity a koza zůstala celá, protože pan prezident Zeman tam sice nebude, ale jako by tam byl, neboť ten důvod, kvůli kterému se nezúčastní, tím důvodem jsou zdravotní překážky, respektive pro celý svět vysoce nebezpečný všežravý koronavirus. Ovšem koronavirus se nezastaví před ničím, takže jak jste jistě již zaznamenali, sněmovnu zachvátila panika. Pražský náměstek mohl trousit koronavirus po celém městě. Nákaza COVID-19, která se prokázala u pražského náměstka Petra Hlubučka za STAN, rozbouřila vody pražské i celostátní politiky. Do karantény zamířili jak poslanci Patrik Nacher za ANO, tak Jan Čižinský za Lidovce, kteří jsou zároveň předsedy pražských klubů. Oba byli v pondělí ve sněmovně, kde panuje v uvozovkách divná panika. Karanténa se vznáší i nad řadou politiků z městských částí. Nákazu koronavirem v úterý večer Novinkám potvrdil sám pražský náměstek Petr Hlubuček. Okamžitě, jak se zpráva šířila, se začala řada politiků ptát, kdy se s náměstkem naposledy viděli a kdo přišel do přímého kontaktu přímo s ním nebo s lidmi, kteří se s ním viděli. Hygiena nyní všechny trasuje. Primárně se podle informací Novinek zaměřuje na ty, kteří se s náměstkem přímo setkali od soboty do úterka. V první řadě to bylo 10 dalších členů Rady hlavního města Prahy, dále asistenti radních, šéfové některých výborů, ředitelé odborů a předsedové klubů, kterými jsou Jiří Pospíšil, Spojené síly pro Prahu, Jan Čižinský, Praha sobě, Patrik Nacher, ANO, Alexandra Udženia, ODS. Celkem jde asi o 40 lidí, kteří by měli jít během dnešního dne na testy. Jsem v karanténě jako všichni ostatní členové rady. Hned, jak jsem se o tom dozvěděl, informoval jsem všechny, se kterými jsem byl v kontaktu, a informaci jsem poslal i poslancům. O době testu zatím nemám informaci, napsal Novinkám Čižinský. Právě on společně s Patrikem Nacherem byl v úterý přítomen na jednání poslanecké sněmovny. V rámci demonstrace před sněmovnou se společně s poslanci v úterý objevil i pražský primátor Zdeněk Hřib za Piráty. Zpráva o nákaze náměstka v Dolní komoře ve středu ráno vzbudila lehkou paniku. Podtitulek: poslanci jsou nervózní. Poslanci jsou nervózní a vznikla tady taková divná panika a každý, kdo se setkal s někým, kdo se setkal s Hlubučkem, má trochu strach. Popsal Novinkám situaci zdroj z poslaneckého klubu ANO, jehož členem je i Nacher. Šéf sněmovny Radek Vondráček za ANO kvůli tomu od 13. hodiny jednal se zástupci poslaneckých klubů. Po jednání novinářům sdělil, že schůze bude pokračovat v maximálním počtu poslanců a nebude se tak jejich počet redukovat na polovinu. Tento scénář totiž krátce před schůzí naznačil šéf ODS Petr Fiala.
Vondráček také oznámil, že pokud poslanec patří do rizikové skupiny nebo s někým takovým žije, podporuje vedení dolní komory dobrovolné tzv. Párování. Při absenci některého poslance z vládních stran se po dohodě s opozicí nedostaví na hlasování o klíčové věci ani zástupce opozice. Tím se zachová poměr mezi vládní koalicí a opozicí vzešlý z voleb. Šéf sněmovny také apeloval na poslance, aby důsledně nosili roušky. Podtitulek Udženia. Neměl na radu chodit. Nákaza náměstka znamená do jisté míry paralýzu pražské politiky jako takové. 5 členů pražského vedení z Prahy sobě je zároveň i členy rady na Praze 7. Náměstek měl během víkendu podle informací novinek i blízké kontakty s politice na Praze 1 nebo na Praze 8. Hlubuček je zároveň dlouholetým starostou v Praze Lysolajích. Pražská opozice se navíc na náměstka Hlubučka zlobí. Několikrát podle ní na pondělním jednání rady prohlásil, že mu není dobře. Když má příznaky, tak má přeci chránit druhé a chovat se zodpovědně. Navíc kolem něj sedělo několik lidí, kteří jsou buď v rizikové skupině, nebo mají jiné onemocnění. Vůbec tam neměl chodit. Nešetřila kritikou šéfa klubu ODS Alexandra Udženia, která čeká, až ji zkontaktuje hygiena. Podtitulek Hlubuček. Nic jsem netrousil. Náměstek Hlubuček se proti výrokům o tom, že se choval nezodpovědně, ohrazuje. V žádném případě jsem koronavirus po městě netrousil a nikoho neohrozil. Důsledně po celou dobu pandemie dodržuji veškerá nařízení a hygienická opatření, tak abych v pozici náměstka pro bezpečnost šel příkladem. A tak dále. Tady de facto už ten článek končí. Tak vážení přátelé, řekla bych, že toto je přesně případ politického koronaviru, tak jak nám to vysvětlil a jak koronavirus rozdělil Valerij Pjakin. Kdo jste to neslyšeli, tak vám doporučuji vyslechnout si otázky a odpovědi, ne ty, co byly toto pondělí, ale ty z minulého pondělka. Tam je to velmi pěkně rozebráno a asi nemusím příliš vysvětlovat, kdo všechno se díky tomuto s největší pravděpodobností politickému koronaviru dostane nyní do izolace, a zatím to vypadá zejména na ty lidi, kteří velmi rádi sloužili a slouží americkým státním elitám. Teď jedna absurdita z Parlamentních listů. Pavel Novotný vyhrál. Starosta pražské městské části Řeporie Pavel Novotný se podle policie nedopustil trestného činu, když v ruské televizi expresivně mluvil o záměru vybudovat památník Vlasovcům. Píše to server České noviny CZ. Policie podle státního zástupce Radka Kytnara již případ dále šetřit nebude. Novotného výroky se nelíbily advokátu Jiřímu Vyvadilovi, který na něj podal trestní oznámení. Po přezkoumání spisového materiálu jsem v popisovaném jednání neshledal podezření z naplnění znaků skutkové podstaty trestného činu. Šetření je tímto skončeno a věc bude policejním orgánem uložena bez dalšího opatření, uvedl pro ČTK Radek Kytnar z obvodního státního zastupitelství pro Prahu 5. Novotný podle Vyvadila narušil svým vystoupením veřejný klid. Jeho vystoupení prý vyvolalo vlnu neskutečného odporu mezi veřejností. Vyvadil rovněž uvedl, že Novotný se dopustil výtržnosti tím, že veřejně označil sovětského maršála Ivana Koněva za sprostého vraha. Novotný a řeporijští zastupitelé se pak podle Vyvadila schválením stavby pomníku Vlasovcům dopustili trestného činu, protože jednotky Vlasovců za druhé světové války bojovaly po boku nacistů a podíleli se na jejich válečných zločinech.
Myslím, že opět netřeba komentáře, že je každému jasné, co tímto rozsudkem nebo spíš rozhodnutím dává společnost najevo. Na určité lidi nebo skupiny osob můžete nadávat, jak chcete, můžete dokonce vyzývat divné k jejich likvidaci a na jiné zase nesmíte se ani křivě podívat, jinak vám hrozí peněžitý trest a podmíněný trest a do budoucna to jistě bude i vězení a pokud se nevzpamatujeme jako společnost a nezarazíme to, tak bychom za nějakou dobu by nám mohl hrozit i hrdelní trest, který tedy v tuto chvíli u nás není, který byl zrušen, nicméně myslím včera, i jsme to četli ze Sputniku, například ve Spojených státech amerických se teď, nedá se říct, přímo obnovuje, ale sáhly k několika exekucím, které byly na dlouhou dobu pozastaveny. Teď jedna asi docela potěšitelná zpráva také z Parlamentních listů. Gatě dolů a zdrhat. Máme sobotní sledovanost hlavních zpráv na CNN Prima News. Ani slovo katastrofa nebude stačit. CNN Prima News je český zpravodajský kanál, patřící pod skupinu FTV Prima. Na základě partnerství se CNN International Commercial CNN IC poskytuje kontinuální českojazyčné zpravodajství, že si na tuto stanici čeští diváci prozatím nezvykli, ukážou následující čísla. Ta naší redakci poskytla Média AS ve spolupráci s Média Research KS. Parlamentní listy disponují aktuálními čísly sledovanosti ze soboty 13. června. Z dat cílové skupiny 15+ vyplývá, že lídrem sobotního trhu v oblasti zpravodajství byla Nova. Jejíž televizní noviny si zapnulo v průměru 888 tisíc diváků. Události na ČT1 sledovalo 585 tisíc diváků a hlavní zprávy na Primě pak 360 tisíc diváků. Poměrně dobře dopadl Barrandov, jehož zprávy vidělo v sobotu od 19 hodin 25 minut v průměru 77 tisíc lidí. Obrovský kolaps ovšem i nadále zažívá CNN Prima News. Tato zpravodajská stanice vysílala zprávy současně z TV Prima, ovšem zájem byl zcela minimální. Zprávy na CNN Prima News od 18 hodin 54 minut vidělo v průměru pouhých 14 tisíc diváků. Zdrojem těchto dat je společnost ATO Nielsen Atmosphere. Čísla ukazují rovněž odložené sledovanosti za 3 dny. Ředitelem CNN Prima News se nejprve stal bývalý šéfredaktor zpravodajství v Českém rozhlasu Martin Ondráček. Jeho hlavním úkolem byla příprava a spuštění celého projektu. Ondráček však ze své funkce odstoupil k 30. listopadu 2019. Pozice ředitele kanálu zanikla a místo ní byla vytvořena redakční rada CNN Prima News ve složení Eliška Čeřovská, ředitelka News Production, čili produkce zpráv, Petra Benešová, ředitelka News Gathering a Tomáš Večeřa, ředitel Online News. Tato rada se zodpovídá přímo generálnímu řediteli skupiny Prima Marku Singerovi. Jak naznačují dosavadní výsledky, zřejmě i právě popsanou radu v čele s novinářkou Čeřovskou čeká brzký konec. Teď se podíváme ještě na server časopis Argument. Severní Korea vyhodila do povětří styčnou kancelář s jihem.
Krok měl zřejmě symbolicky dovršit přerušení vztahů s Jižní Koreou. Severní Korea vyhodila do povětří budovu styčné kanceláře s Jižní Koreou, která stála na severokorejské straně hranice ve městě Kaesong. Severokorejská tisková agentura potvrdila, že k demolici budovy došlo, protože v uvozovkách rozuřený lid se rozhodl donutit lidskou spodinu i ty, kteří ji chrání, draze zaplatit za své zločiny. Jihokorejská agentura Yobhan předtím ukázala fotografii dýmu, který se vznáší nad oblastí Kaesongu, kde budova kanceláře stála. Čínské ministerstvo zahraničí prohlásilo, že doufá v mír na korejském poloostrově. Styčná kancelář vznikla v roce 2018 a byla jedinou diplomatickou misí spojující Jižní a Severní Koreu. Severní Korea přerušila diplomatické vztahy s Jihem 9. června. Důvodem byly propagandistické letáky posílané z Jižní Koreje na balónech. Sestra severokorejského lídra Kim Yo-chong v této souvislosti varovala, že kancelář bude zničena, a také hovořila o tom, že Severní Korea podnikne rozhodné kroky. Podle posledních informací odmítá severokorejská strana jihokorejské nabídky na diplomatický dialog prostřednictvím zvláštních envojů. No tak samozřejmě je to bez záruky, ale myslím si, že toto je opět dílo amerických státních elit, respektive jejich slouhů, protože cílem globálního prediktora bylo, aby Severní a Jižní Korea se opět sjednotily a také veškeré procesy k tomuto vedly, takže nejspíš se snaží ty americké státní elity všude na světě, tak jak už jsme o tom několikrát hovořili, rozpoutat co největší chaos, a tímto způsobem se pokouší ještě se udržet u moci. No a toto by mohla být jedna z akcí, které toto jejich snažení doplňují. Co ale naopak diverzí amerických státních elit není, je Norilsk. Norilsk připomněl tikající bombu pod Sibiří. Na permafrostu stojí celá města. Příčinou nedávné obří ropné havárie v sibiřském Norilsku bylo podle zodpovědné firmy poškození nádrže v důsledku rozmrznutí půdy. V rámci vyšetřování se zatýká, záchranné akce pokračují. Celá Sibiř přitom ví, že má problém. Jak víte, Rusko je země severu a 70% jeho teritoria se rozkládá na území v severní zeměpisné šířce. Některá naše města byla postavena za severním polárním kruhem na permafrostu. Pokud ten začne rozmrzat, dokážete si představit, jaké následky to bude mít. Je to velmi vážné. Takto zněla slova ruského prezidenta Vladimíra Putina na tiskové konferenci, kde přednesl své poselství ke konci minulého roku. Otázka ohledně zvyšování teplot na severu Ruska přišla na více než čtyřhodinové akci jako vůbec první. Jen o několik měsíců později se definitivně ukázalo, že přimluvení o rozmrzání permafrostu už není na místě budoucí čas. V důsledku povolující celoročně zmrzlé půdy se 25. května hnula nádrž s palivem v tepelné elektrárně u sibiřského města Norilsk a do okolní půdy i řeky Ambarnaya vyteklo asi 20 000 tun ropných látek.
Momentálně se vede spor o to, kam až se ropa z poškozené nádrže dostala. Společnost Norilsk Nickel minulý týden popřela tvrzení guvernéra Krasnojarského kraje, že filtrovací hráze nepomohly a znečištěné už je i jezero Pjasino. Seznam zprávy se na aktuální situaci ptali Jana Freidingera z české odnože Greenpeace, který je v kontaktu s místními. Z jeho informací vyplývá, že pravdu má spíš guvernér. Podle svědectví místních lidí se fragmenty naftové skvrny dostaly nejen do jezera Pjasino, ale i do řek vytékajících z jezera, včetně řeky Pjasina, které ústí do Karlského moře, řekl aktivista. Dál už ten článek číst nebudeme, když tak ho najdete na Seznamu zprávách, už nám to čas neumožňuje, ale řekla bych, že ta diverze nebo určité vlastizrádné jednání spočívalo v tom, že o té katastrofě příslušné orgány neinformovaly včas, ale k samotné té události zřejmě došlo tedy v důsledku právě povolování toho permafrostu a také díky tomu, jak říkal Valery Pjakin, že mnohá ta zařízení nejsou opravovaná a že jsou na hranici životnosti, takže tyto dvě věci se zřejmě spojily. No a k tomu se potom přidali podpindosníci, kteří tu záležitost tutlali. Vážení a milí přátelé, ještě než se dnes rozloučíme, tak mi dovolte, abych vám vyřídila pozdrav od paní Lenky Procházkové, která mi dnes volala a požádala mě, abych vás pozvala na shromáždění občanů k výročí popravy českých pánů, které se bude konat od 13 hodin v neděli 21. června. Nebude to tedy od 2, ale už od 1 hodiny odpoledne. To je ta změna, která nastala a o které jsem pověřena vás informovat, protože paní Lenka Procházková, když byla naposledy v rádiu, tak vás na tu akci zvala, ale s tím, že původně se mělo začínat ve 14 hodin, takže nikoli ve 14 hodin, ale už ve 13. No a ještě připomenu, že na této akci vystoupí pan Ivan David, potom historička paní Marie Neudorflová a také samozřejmě spisovatelka Lenka Procházková. Na akci jste srdečně zváni, ještě jednou zopakuji. Neděle 21. června 2020 ve 13 hodin na Staroměstském náměstí v Praze. No a nyní vám již přeji krásný večer a děkuji vám za pozornost. Mějte se moc hezky.